sobotu 25. června proběhl další ročník nadační akce Sport Hradec Cup. Organizátoři prostřednictvím této akce finančně podporují konkrétní handicapované osoby. Letos je 14. ročník charitativního turnaje Sport Hradec Cup. Tento turnaj má vlastně za úkol vybírat peníze pro handicapované děti. Letos jich tady máme 10 a na konci turnaje se vybraná částka rozdělí mezi všech těchto 10 rodin a předá se jim to, aby měli peníze na svoje kompenzační pomůcky, rehabilitace a další věci, které oni potřebují. V rámci charitativního turnaje se hrála Malá Kopaná a především organizátoři dražili sportovní věci. Tak 11. Takže máme 11 000 za dres Adama Vlkanovi. Dá někdo 12? Pan Nebeský dává 12 000. 15. Pan v černé mikině 15 000. Organizátoři mají vybudovanou velkou síť spřátelených sportovců, kteří do dražby přispívají svými kousky. Letos je tam dres Filipa Hromka z mistrovství světa, Adama Vlkanovi z reprezentačního srazu, dres nejlepšího sprintera Tour de France, Andy Schlecka, zelený podepsaný dres a dalších spoustu krásných sportovních artefaktů, včetně hokejek, hokejových, fotbalových dresů a dalších. Projekt má několik významných patronů, mezi nimi například judistu Pavla Petřikova, z hokejového prostředí Martina Hostáka, za fotbalisty Tomáše Koupka a další. Přímo na místě byl i patron hokejista Petr Frýhauf, který akci podporuje už několik let. Je to můj 8. rok a ani se mi nechce věřit, že tolko rokov jsem tu vlastně strávil na této akci, která je fantastická. A prečo? Já si nemyslím, že to je nějaká ťažká odpověď. Prostě jednoducho máme tu děcka, které potřebují pomoc. Já jsem byl vtedy v pozici aktivného hráča, hokejistu v Hradci Králové a tak nějak jsem cítil, že ta podpora, kterou my jako hokejisti jsme dostávali od lidí z Hradce, aby se mohla presunout aj na tuto charitativní akci. A myslím si, že sa to podarilo a máme tu strašně veľa sponzorov a dražíme fakt krásné peniaze pro detičky. Sport Hradec Cup dokázal pro postižené děti vydražit neuvěřitelných 1 milion 145 tisíc korun. Dobročinná akce tak udělala radost nejen rodičům handicapovaných dětí, ale všem, kteří se do ní aktivně zapojili.